Je to tady. Končím na Slávii a tohle jsou věci, které jsem se za své působení naučil nejenom o fotbale na té, řekněme, nejvyšší úrovni, ale taky o práci a co si odnáším tak nějak do budoucna, do svého fungování. Samozřejmě to není častokrát jenom z nějakých pozitivních zkušeností, člověk se učí z těch negativních, ale myslím si, že to nejlepší z toho je vzít si, co bych chtěl dělat, na co bych se chtěl zaměřit a případně co třeba měnit a tak dále. Takže dneska chci probrat tady ty věci, které si myslím, že můžou některým lidem, kteří se v tom sportu třeba nepohybují a chtějí vědět, jak to tam vlastně funguje, tak tohle je něco, co by se jim mohlo líbit. Co je za mě jako stěžejní, tak jsem asi po určité době přestal ty věci vnímat jinak. Šel jsem samozřejmě z hokejového prostředí a předtím z rugbyového do hokejového a teďka do fotbalu, kde jsem vnímal, že je to v Česku vlastně top prostředí, kde by člověk se mohl nějakým stylem realizovat jako sportovní fyzioterapeut. A vnímám to tak doteď, 100%, protože není to jenom v Česku sport číslo 1, je to sport číslo 1 na světě, takže ty prostředky i to, jak se tam věci řeší, tak je diametrálně odlišné od toho, jak se asi řeší věci třeba v českém rugby, když použiju srovnání, které zrovna já mám jako k ruce. Co je za mě ale jako stěžejní říct, tak je to, že sebelepší prostředí stejně nevylepší všechny a to prostředí bude určitě formující, ale nebude rozhodující. Potkal jsem spoustu lidí, kteří neměli podmínky pro sport, jako má zrovna třeba Slavia nebo jakýkoliv fotbalový klub, který se pohybuje výš, nebo má tu akademii tak rozvinutou. A stejně dokázali mít lepší mindset, dokázali si líp uvědomovat následky svých činů a být, řekněme, lepší sportovci než ti, kteří mají ty nejlepší podmínky. Takže co je taková věc číslo 1, tak určitě, že prostředí není určující pro ten výsledek a i když tam bude, když se sejde všechno, tak stejně to nakonec padá nebo se zvedá na tom, jaký přístup ten člověk má, a to si myslím, že je tam už na úrovni hráčů, tak i na úrovni trenérů, kondičních trenérů i fyzioterapeutů. Tím samozřejmě neříkám, že jako nechci, že tam byli lidi, kteří by si ty pozice nezasloužili anebo by nebyli na správném místě. Ale spíš to, že se ta práce dá na té skvělé úrovni dělat i mimo fotbal na takové úrovni. A co je teda důležité říct, tak co jsem tam vlastně dělal. Na akademii fotbalové Slavie jsem se staral o ty dorostenecké kategorie, kde jsem měl tak nějak na starost od A až do Z celý ten návrat, vyšetřit, poslat k lékařům, vytvořit ten rehabilitační plán a od prvního dne se postarat až o to, že se ten člověk vrací na to hřiště naprosto připravený. A to si myslím, že mělo zásadní jako formativní vliv na mě, že jsem se naučil ten proces opravdu dotáhnout od toho začátku až do toho konce. A to i díky tomu, že jsem zjistil, jak velkou sílu má ten tým, a to když se o toho člověka nestará jenom jeden člověk. A tam je možná ta úplně nejdůležitější první lekce, a to je to, že ta komunikace je ten klíč v moment, kdy na tom pracuje více lidí. Je to největší možná jako problém, ta komunikace samotná, ale pokud ta komunikace je vyladěná a já musím jako klepat, že lidi, se kterými já jsem pracoval, tak jsme si vždycky řekli přesně, co potřebujeme, řekli jsme si kritéria a i v rámci toho reportování si o jejich stavu jsme vždycky všichni měli to info, které jsme potřebovali, a to si myslím, že je naprosto stěžejní.
vědět a mít ty informace, protože bez těch informací nemůžu dělat dobré rozhodnutí, protože to si myslím, že nějaká overall celá jako filozofie za tím sportovním prostředím, za tím návratem v tom sportovním prostředí je to, že sbírám informace. A mluvím hodně o nějakém objektivním testování. Samozřejmě objektivní testování má obrovskou hodnotu a myslím si, že kdo ho v dnešní době pro ty návraty nepoužívá, tak dělá chybu. Ale není to jenom o tom. Je to samozřejmě o tom mít celou tu mapu poskládanou tak, že vím, jak vypadá z pohledu síly, ale taky vím, jak vypadá technicky na hřišti, vím, jak se cítí, vím, jakou má historii a celý ten obrázek mi teprve dohromady vytvoří ten, řekněme, bazén těch informací, na základě kterého já si můžu vybrat nebo zvolit to rozhodnutí tak, aby opravdu bylo dostatečně, řekněme, uvědomělé a dostatečně kvalitní. Co je za mě jako jedna věc, kterou jsem vlastně, když zmiňuji tu komunikaci, tak bylo vidět, že ty rozdíly v té komunikaci v rámci třeba některých kategorií jsou. Že tam někdo komunikuje jinak nebo hledají ten společný jazyk a já v tomhle ohledu musím říct, že jsme udělali tu práci, si myslím, všichni s tím nejlepším svědomím a vědomím toho, co chceme dělat. A díky tomu to mělo, si myslím, tyhle výsledky, že jsme byli schopni mít to info a dělat ty rozhodnutí tak, jak jsme potřebovali. A myslím si, že v tomhle ohledu, jestli je nějaká edukace, která je stěžejní pro dobrý výsledek, tak v rámci toho, když já komunikuju s tím svým klientem, svěřencem, nebo jak tomu budeme chtít říct, tak je i to v rámci toho týmu, jestli já dobře komunikuju s tím trenérem fotbalovým, jestli kondiční trenér má všechny informace, které potřebuje, jestli je k ruce sportovní psycholog u hráče, který je zraněný po 8. za 2 sezóny, tak rozhodně bude potřeba intervence i z té strany. A tam si myslím, že je nutné přesně edukovat i ten okolní realizační tým o tom, jak důležité jsou ty informace a co se bude dělat v následující fázi, co si můžeme dovolit, jaký bude časový rámec toho návratu, protože nejenom hráči chtějí vědět, kdy můžou být na hřišti, ale i ten realizační tým chce vědět, OK, tak kdy já s ním můžu začít pracovat a dělat s ním tu práci, kterou já mám jako to své gro. Takže první lekce je 100% tok informací, který je za mě rozhodující a vidíme to, si myslím, na té světové nebo evropské úrovni, že ty týmy těch datových analytiků a těch analytiků obecně jsou ne jeden člověk, ne 2 lidi, ale jsou to obrovské týmy lidí, kteří pracují se všema možnýma datama od wellness reportingu přes zápasové data až po rozbory tréninků v posilovně a jaké RP ti hráči v rámci toho tréninku měli. Takže jestli jsem změnil jednu věc a dal větší důležitost nějaké věci, tak je to rozhodně hodnota informace overall, jakékoliv, která může změnit nebo doplnit ten celkový obrázek v té rehabce. Jak už jsem říkal na začátku, tak za mě ani to nejlepší prostředí neudělá z těch lidí nejlepší sportovce. A to si myslím, že platí kdekoliv, ale tady si myslím, že v tom fotbalu, co jsem zase srovnal ty prostředí, opět jako rugby, hokej, fotbal, tak v tom fotbalu ta, řekněme, píle, si myslím, není možná tak rozvinutá. A tím to nechci jako generalizovat, ale co jsem měl tu možnost vlastně stejně staré, možná o kousek starší kluky sledovat na tom hokeji, tak ti byli, si myslím, daleko více zvyklí na to, že si pro ten svůj kus koláče musí ujít velký kus cesty. Myslím, že ta největší lekce je to, že je potřeba možná ještě tu kulturu v rámci toho fotbalu trošičku
posouvat na úrovni toho, jako mají ti hráči disciplínu, jakou mají konzistenci, jak dobře chápou ten proces. A to si myslím, že je otázka nějaké edukace a toho, co se vlastně teď tady jako snažím dělat a doufám, že to padá aspoň z části na nějakou úrodnou půdu i vlastně to samé na Instagramu, edukovat a předávat to nějakou formou, která je v dnešní době konzumovatelná a prostě jsou to reelska, ale doufám, že to alespoň trošičku má nějaký impact, protože ty návyky, které si ti kluci mají vybudovat, tak si myslím, že se mají budovat právě v těchto letech. To, že se budou o sebe starat, to, že se budou o sebe zajímat, co můžou pro sebe udělat. A to si myslím, že je jedna z lekcí, jedna z věcí, která mi dala tu lekci, že ve své práci chci tohle těm lidem přesně doručovat. Ne jenom tady je plán a tohle společně odcvičíme, ale i to, že předám nějakou filozofii a možná nějaké hodnoty, ze kterých ten člověk může těžit ještě roky, měsíce po tom, co tu spolupráci už označíme za dokončenou. Už ten návrat je hotový, ale to, že má být konzistentní a že si má pokládat určitý styl otázek, tak mu zůstane. A to je možná jedna z těch důležitých lekcí, kterou jsem si prošel, nebo co jsem se naučil v rámci té Slavie. Když vezmu ten poslední bod, který za mě je stěžejní, tak je to, že prostě v tom českém fotbale je kultura ohledně silového tréninku hodně v plenkách. A to nemluvě o nějakém atletickém rozvoji na hřišti, ten si myslím, že je ještě víc v plenkách, to, jak rozvíjet ty atletické dovednosti z pohledu nějaké rychlosti, techniky, změny směru a podobně. Ale naštěstí, a to bych chtěl tímhle dát jako ten kredit těm klukům, kteří se tam o to starají, jak už z těch, řekněme, vyšších pater, kteří ten trend chtěli nastavovat, toho, jak se bude silově a kondičně pracovat, ale i těch samotných jako exekutorů toho silového tréninku, těch kondičních trenérů, kteří si myslím, že v dnešním světě nedostávají třeba takový kredit, jako by dostávat mohli, protože jsou vlastně, všichni slyšíme to, že fotbal se zrychluje, že je fyzičtější a že tenhle hráč nestačí fyzicky, tenhle hráč nestačí rychlostně a vlastně tohle je devíza toho sportovního fyzioterapeuta, který tohle je schopný jako doručit a těm hráčům nastavit tu kvalitu úplně někam jinam. A to je možná jako, zase nechci to nazývat jako apelem, ale spíš pojďme zkusit ten silový trénink do toho fotbalu dostat ve větší míře a dostat ho tam systematicky, protože vnímám, že je tam obrovská mezera toho, co je v dnešním světě nějaký základ, nebo v té naší bublině, kterou tak nějak jako vnímám, a toho, co se reálně v tom sportu dělá. A proto si myslím, že velká část těch kluků potom odchází do té soukromé sféry, pracovat na těch svých detailech individuálně, protože v těch klubech častokrát to zázemí nebo ta kultura toho silového tréninku není taková. Každopádně u nás ta kultura měla svůj základ a to je velké díky klukům, kteří tohle doručovali a díky jejich práci byla naše práce výrazně jednodušší a ti kluci potom mohli navazovat na to, co jsme udělali s nimi my, na tu práci tím kondičním trenérem a stejně tak my jsme mohli z těch základů, které získali s tím kondičním trenérem, pracovat i v té rehabilitaci a tom návratu. Takže tady měl jsem nějaké očekávání ohledně silového tréninku, které zprvu se mi trošičku nelíbily z toho, že kolik je tam toho prostoru pro tu silovku vlastně, kolik málo ho tam je, ale zjistil jsem, že ti kluci dělají fakt
maximum a tu kulturu chtějí opravdu změnit. Abych to nějak zavřel a nerozkecával se, jestli tohle je k obědu nebo k čemukoliv jinému, nemusím tady asi z toho dělat 2hodinový podcast, tak byla to skvělá příležitost, ze které doufám, že jsem sám pro sebe dostal maximum a zároveň doufám, že jsem těm hráčům předal maximum toho, co ve mně bylo a doufám, že bude někdo navazovat na tu práci, kterou jsme tam jako vytvořili a co jsme tam chtěli nastavit. A asi stačí už jenom říct díky a nejenom za tu práci, ale za ty zážitky, které tam vznikly na soustředěních nebo na nějakých výjezdech, kam jsme měli možnost se podívat z pohledu vzdělávání anebo toho, když jsme jeli na mládežnickou ligu mistrů a viděli jsme, jak funguje akademie Benfiky Lisabon, že to je prostě úplně, řekněme, sen, ve kterém bychom my tady v té akademii chtěli žít. Takže takhle bych nějak zavřel v krátkosti hlavní lekce ze Slavie a jestli tebe zajímá ten návrat a všechno okolo, tak samozřejmě nezapomeň sledovat mě tady na YouTube a na Instagramu, kde je toho možná o něco víc, sice v kratší formě, ale určitě to stojí za to se na to podívat. Takže já už jenom děkuju a vidíme se příště.